Když paní Müllerová samozřejmě byla první šéfkou poradců pana Drábka, takže ona samozřejmě s těmi procesy je spojena. Nicméně je to tak vážné, co se odehrává, že my o to nesmírně stojíme. My stojíme jednat o revizi smluv uzavřených panem Drábkem a Šiškou, kde jsou podezření, že ty smlouvy jsou nezákonné, předražené, přihrávané přátelům pana Šišky a pana Drábka. Stejně tak samozřejmě stojíme o to jednat o těch nucených prací, tom feudalismu, který zavedl pan Drábek například na úřadech práce. To je něco, proti čemu protestoval ombudsman a další, takže to jsou rozhodně věci, o kterých chceme co nejrychleji jednat. Ludmila Müllerová chce ve shodě s premiérem Petrem Nečasem prosadit, aby kritizované S-karty byly dobrovolné. Považujete toto za ústupek? Ale tady přece jde o to, že ta smlouva byla uzavřena nad mandát. Ten první náměstek Šiška tady podepsal něco, na co vůbec žádný mandát neměl. Tam jsou klauzule o tom, že je to závazek na 12 let, kde se bude maximálně snažit každý ministr, eventuální ministerstva, že se bude snažit převést na S-karty všechny důchody a podobně. Tady pokud byla uzavřena takováto smlouva a podle mě Česká spořitelna musela vědět, že ten zástupce státu překračuje svůj mandát, tak my můžeme mluvit jenom o tom, že takovou smlouvu je třeba revidovat, zrušit, protože je dokonce proti základním právům těch, kteří musí, jsou nuceni dneska používat. To je také něco, proti čemu ombudsman protestoval. Říká místopředseda ČSSD Lubomír Zaorálek. Díky za váš čas. Naschledanou. Také děkuji.